Well, here we go again. Get on. A little something for your ear hole. Get on. Tearing apart of my soul again. Get on. Disturbed in the house, we're chopping the plates. Takže já vás vítám u rozhovoru s mistrem světa v benchi, Vlastimilem Kuželem. Já tě tady vítám, Vlasto. Ahoj, Dubčo. Ahoj. Takže asi do začátku, tak se nám představ se divákům, co tě neznají, čím se živíš a co děláš. Takže jmenuji se Vlastimil Kužel, kdo včas říkal, mi 38 roků. Živím se chiptuningem a dělal jsem ještě vymáhání dluhů a to už nedělám. Co k tomu ještě? Zase. Jo, dobře. Tak jakému sportu se věnuješ a jak dlouho? Že vlastně já jsem ve 14 letech začal cvičit s tím, že budu dělat kulturistiku. Cvičil jsem vlastně pravidelně nějaký kulturistický tréninky a tak dále, až někde do nějakých 30 let. A od 30 let nebo od 32 let dělám vlastně powerlifting, spíš se specializuji na bench press rady. A co tě přivedlo k tomuto sportu? Ale k tomuhle sportu mě přivedl Jirka Havrda, což je vlastně několikanásobný mistr světa v bench pressu. Úplně náhodou, když jsem ho potkal někde a on se mě ptal, kolik zvedám v těch 30 a už jsem v těch 30 zvedal dobu 200 kilo. No, takže mi řekl, že to je jako velká váha, že už to na závody. Tak jsem říkal, že to zkusím, začal jsem u něj vlastně trénovat. Takže Jirka Havrda, takže díky němu to dělám. A určitě už máš v tomhle sportu za sebou spoustu úspěchů, tak jestli bys nám řekl asi ty, těch, které si vážíš jakoby nejvíc. Tak určitě nejvíc si vážím zlatý medaile z mistrovství světa v Portugalsku z roku 2015. Potom mistrovství Evropy, zlatou, pětkrát mistr republiky, jo, a pak další pohárovky, nespočet pohárovek. Takové. A teďka jakoby aktuálně na jaký nejbližší soutěže se chystáš? Takže chystám se teďka na mistrovství světa GPC, co se bude konat v Srbsku, to bude za 3 týdny. Potom týden na to bude EULS v Praze a týden na to mistrovství v Německu, mistrovství světa v Německu a měsíc na to mistrovství světa GPC v Americe. Takže my ti určitě přejeme hodně štěstí a tím to tam ukážeš. Děkuju. A zeptám se tě na tvý osobní maxima na tréninku a na závodě. Že na tréninku z minulého roku jsem měl maximálku 260 kg, na závodech z minulého roku vlastně nebo už i tenhle rok 250. Při jaký váze? Při váze do 110 kg, takže 109 nějakých jsem měl. Takže tam v nějakých asociacích tam vlastně držím nějaké ty světové rekordy. Doufám, že letos ještě nějaký naflákám a mám v plánu ještě úplně jinou váhu, takže vypadá to, zatím vypadá dobře, vypadá to tak, že tam padne další svěťák. A určitě fanoušky stránky Železná krev by zajímalo, jestli používáš nějaký speciální jakoby tréninkový pomůcky nebo metody? Tak používám speciální tréninky, co mám i dneska ukazoval, používám vlastně slingshot. Tam jsem se s tím jsem se naučil docela, že se člověk zvykne na tu vyšší větší váhu. Jo, a ty tréninky tak nějak jdu furt stejně, občas přidám nějaký cvik, uberu, jak se to hodí, ale tam je to různý. No. Kdybych vám měl vysvětlovat celý ten můj trénink, tak... No jasně. Na powerliftera jsi dost ve formě teda, a tak se tě zeptám, jestli řešíš nějak jídlo a doplňky. Ale jídlo vůbec,
teďka v té přípravě, když jsem mimo přípravu a chci trošku vypadat, tak jasně tam prostě nedám si tu svíčku zase tí, že jo, nedávám si moc klíčný jídla, abych to trošku vysekal, ale teď v té přípravě jim všechno, úplně všechno. Hodně BCAčí do sebe sypů, glutamin, hodně proteinů, tréninkovky, nějaké disacharidy a tak dále, takže to se fakt sypů hodně připravu. Určitě čekejte v nejbližší době rozhovor s Jardou Zeleným, kterého určitě znáte z naší stránky Železná krev. Natáčeli jsme s ním už nějaké tréninky, takže se můžete určitě těšit na další rozhovory. Čau. Ahoj.